Tak, teď je spárovaný. Tady se přepíná letový režim a změní se letky. Vidíš? To je pak živější. Ale na doma zkusím jenom tenhle. Jo, tak já letím. Přepnu ten mod, ten živější, už tam jsou modrý, bude lépe reagovat. A už zaletu změnit mod, vidíš, že tady ten pomalej. Takže když to je červený, to